Poměrně nově zrekonstruované kulturní a informační centrum na půdě místní Zušky nabízí prostor k uměleckému a kulturnímu programu. Celá budova je v tomto odvětví hojně využívána. Tak například si zde můžete prohlédnout výstavu věnovanou folkloru, expozice, jež zrekonstruovala paní Zdeňka Turková, sklep se simulovaným dolem a ukázkou těžebního vybavení a spoustu dalšího. Kromě tohoto všeho se zde ještě během roku pořádají různé výstavy a další akce. Tentokrát se do Dubňan přijel podívat malíř Pavel Michalica, aby místní nadšence do umění naučil olejomalbu. Tak já maluju už asi 8. rokem, respektive hned, jak jsem se to naučil, tak jsem to začal učit dál, protože je to úžasná technika, metodika, kterou pochopí naprosto každý. A vlastně každý, kdo chce, může být malířem. Jo? Takže tím, že děláme a pořádáme ty kurzy po celé republice, i na Slovensko jezdíme, tak samozřejmě jsem už i tady. Už jsme to po druhý, že jo? No. V podstatě je to úplně jednoduchý v tom, že tato technika olejomalby je tak jednoduchá a dynamická, že když se vysvětluje krok za krokem, tak se to i učí samozřejmě, tak ji pochopí naprosto každý. A je jedno, jestli jsou to krajiny, květiny nebo zvířata. Každý, kdo chce, i ten, co se bojí, tak vlastně je ideální jako student nebo žák pro tuhle tu techniku. To znamená, lidi, kteří jsou podlomení třeba ze základní školy, že jim tam někdo ohodnotil jejich prostě umění nebo dílo prostě a srazil je a nyní mají jako i třeba nějaký zábrany jít vůbec malovat, no tak pro ně je tohle to ideální kurz. Je to takový jako odrazový můstek pro jejich další tvorbu a zbuzení té vlastně spící kreativity v nich. A funguje to tím způsobem, že vlastně vyučuju krok za krokem. To znamená, já dávám na možnost vlastně na výběr dva motivy na den. Jo? To znamená, každý si vybere ten, co je mu srdci bližší, no a potom se ho maluje. A já krok za krokem ukazuju, jakým způsobem. To znamená, já vždycky ukážu krok, jednu vrstvu a oni jdou a zopakují si u sebe tak, jak nejlíp to umějí. A když jim to nejde, tak zavolej o pomoc, já vysvětlím ještě jednou, pomůžu znova. No a krok za krokem se dostaneme vlastně od čistého plátna až k tomu, co vidíte teďko. Celý kurz je určen pro všechny věkové kategorie. Lidi všech povolání nebo pohlaví. No prostě kurz od manželů Michalicových je určen pro všechny. Já k manželům Michalicovým jezdím už asi třetí nebo čtvrtý rok. Maluju s ním asi obrázky, protože mě to baví. Je tady bezvá nálada a člověk se prostě jakože zabaví a odreaguje. Jo, takže je to takové fakt jako spíš takový relax. No. Takže to vlastně děláte jako volnočasově, to malování? Ano, dělám to volnočasově a potom mám doma prostě, nebo podaruju svým známým obrázky jako dárek. Co bylo třeba to nejlepší věc, co vás tady na tom kurzu naučili? Nebát se. Nebát se, protože díky nim, díky manželu Michalicovým, kteří mě dodali odvahu, jsem dokonce měla i svoji vlastní výstavu. Jsem si ji uspořádala k narozeninám, takže hlavně, co naučí a naučili mě, bylo překonat ten strach. Podle mě je to prostě úžasné, že tady ty lidi prostě pozbudí, že je namotivují k tomu, aby dělali to, co je baví a já jsem jakože tady poprvé a hrozně mě to bavilo. Až zase manželé Michalicovi přijedou třeba příští rok, tak zúčastníte se kurzu? Pokud rodiče dovolí, tak určitě. Nebojte se začít malovat. Jo, určitě se nebojte. Je to o tom vybrat si vhodného lektora samozřejmě na začátek a potom to půjde všechno a pak už můžete malovat v klidu domova. Náklon toho štětce, jo. No a jak si to prosvětlíte, to bude vyloženě jenom na vás. Jo. Vidíte, že často přibírám tu barvu, udělám, já nevím, 3, 4, 5 nátisků a zase jdu navírat. Jo.